Takže vítejte u dalšího, možná již konečně posledního partu série Let's Play na hru Bionic Commando. Takže krátké informace, Jelena je dole, prostě všichni jsou dole, všichni, i ty vojáčci jsou dole, prostě všichni dole. A čekají nás pouze tady ty biomechové. I když pouze, není možná jenom tak pouze. Rozkopem prostě, nakopem, vykopem, zakopem, nevím, co všechno ještě. Granát, number 2. Granát number 3, and you're down. Double kill? Ne, není to double kill, bohužel jeden přežil. Narazil hlavou do zdi. Nemělo mu to žádný damage, ale bohužel. Tak co s tím dělat? Ten freno tak. To přece není tak těžký. Tak rozeběhnout se, skočit, tak je to zahazný boom. Magická vrana, prosím tě, otevři se, jo, už. No. No, no tak. Co zás? Už. Byl tohle fakt nutný? Fakt ten bráček byl nutný. Tam byly náboje, já viděl, nebojte, nemusíte mi to říkat. Další. Pane bože, tady je. Víte, co nás použiju? Nepoužiju nás granátu, žádný nemám. Tady, co nás použiju jinýho, smrt z hora na vás použiju, to uvidíte, a to uvidíte, butry. Jo, takhle prostě. A prostě, hej, smrt z hora. Takže hej, takhle se mi nepovedlo vůbec, ale. Jo, takhle se to dělá. Prostě. Od mě super náboje, co to je? On to zbraně tungsten, to je asi tohle, ne? Doufám, že jo, protože je to jako super. Super prostě. Jo, asi jo, protože je to celkem ničím. Moment, kudy. Oblídneme si situaci tudy. Přestává nám hrát hudba. Dobrý, vysílač je volný. To byly teprve 2 minuty? Tu si myslím, že tak nahrávám tak 5 minut. Tak, dobrý. Další část nepřítel si můžete přečíst a pokračujeme. Deactivated. Standby. Ostřelovač? O, tak to byl epický move. Jen prostě naběhnu, čeleši, až to teda povedu, tak. A prostě ani běžím, jo? Prostě se nedává vůbec, ne. Úplně kličkuju a vůbec neví, co má dělat. Nesníhá to. Nesníhá. A tady prostě skočím. To už se mě musí snad bát, protože jsem skoro u něj, ale sakra, jo. Má nějakou obranu. Biomech. Bulok. Jo, dobrý, super. Co to za biomechy? Doufám, že nelítací. Tak no tak, bum. Co to je za biomechy? Je zmiz z obrazu, ale ne, to jsou lítací. Tak těch, kterých jsem se nejvíc bál, tak to jsou oni. Že to tak vždycky je. Tak moment, kde seš? A me seš. Budok. Další rana budoka, další. Ještě jedna. Co si počet třeba do druhého? Tebe jenom taky odkopnu. Ještě jednou. To ne teda. Kde je ten druhý? Až tam, co tam dělá? Jako čeká na mě nebo co? Se tam prochází? Hele jo, prostě. A teď na ní naběhnu ze zadu. On vůbec nebude vidět, co se děje. Aha, tak bude vidět. Koužel? Tak co je? Bum, bam, bam. Letíš. Jenom jsem do tebe jsem praštil a něco se stalo. Schodit ho dolů, nechápu co. Zkusíme takovou Rambo styl samozřejmě. Tak. Tak se letí na zem prostě. Kde je zase? Kde je? Tady je! Teď jsem se vám zabil tím.
Tady zaháním se tak. Prostě. Dobrý, ještě jednou. Jo. Nic. Už je skoro po něm. Dobrý. Super. Teď jsem málem skočil dolů, což jsem nechtěl. Další sniper, tak ten prostě nemá šanci proti mě. Proti mým rychlým účastným pohybu. Taky jdu. Zaháknu. Prodloužím lano. Prostě rozhoupat. Prodloužit lano. To jsem se chytil blbě úplně. Teď letím dolů. Dobrý. Teď mu prostě uteču. Nebudu se s ním štvát tady. A prostě uteču. Prostě mu to nebude zajímat. Prostě jdu. Tak jak naposledu, jo. Tak. Loading. Ne, nebude loading. Divný. Čekal jsem loading. Najít se tu kropné plošině. Už ji hledám hodně dlouho zase. Už to nemůže dělat tak dlouho, ale tady určitě bude zase nějaký boss fight. Věřím v to. Předmět, hele. Už mi se zase dlouho neviděli, že ano, předměte. Jump. Tak. Co pak to tady máme za úžasnou věc? Jo, kulomit. Dobré, velice dobré. Kde seš? Aha, až tam jsem si všu tady. On je ještě o jednu, co to je vůbec? Takhle vypadávání signálu. Ale ne. Zase jede. No, ano, ztrácí. Ano, přesně tak. Líp bych to opravdu neřekl. Tam je nějaký dlouhý most, nebo co? Tady byl určitě loading, 100% nebyl loading, ale už víme ropnou plošinu, prostě v čem před náma. Říkajte mi, že tady nebyl loading a že to bude muset celý přejít, jako. Retard. Retardované toto. Musím na celý přejít, super. Samozřejmě si to vezmeme trochu lepší cestou. Tohle nebyla určitě lepší cesta. Ještě nás pořád mají odvahu střílet, ale odtamtud. Až odtamtud na nás střílí. Pak tam doběhnu a zjistím, že je musím zabít. No, loading, co říkám? Jsme na ropné plošině. Jo, takže tady ten part bude určitě nějaký kratší, protože tady už asi bude pomalu konec. I knew I could count on you. Are we done? Almost. No, jasně. Nemůže to být přece tak lehký. You can't even tell the difference between patriotism and treason. No wonder you never realized the truth. What do you know about Emily? More than you ever will. Doufám, že nebudu muset bojovat. Takže by Buráka bude muset se zničit určitě. Tož bude absolutně poslední epický fight téhle hry. A prostě zved tak prase, no. Epicky, dobře ty. Dobře, Spencer. Dostane dvě rakety, což by mě v normální hře zabilo. Jeho to nezabilo. Konec, nebo ne? Ještě něco bude? Bude, nebude, bude, nebude. Loading bude, takže asi ještě konec asi nebude.
Teď bude asi někde epický fight. Tohle bude epický fight. To nebude epický fight, tohle bude celkem epický. Hodně dobrá část podle mě, počkat. Jumpni to! Fail. Tak dobrý, tak jsme to nejumpli, asi se budeme muset chvilku počkat. Samozřejmě jsme konec nejzajímavější část celé hry. Ale to jsem určitě nečekal, že bude na konci. Moment, já možná něco musím udělat. To bude asi ono. A prostě... Oh. Hej, vůbec se mě nečekali, co? Hello. Hello, vojačci. Hello, hello, hello. Padáte dolů. Počkej, co tady? Jo. Asi nemůžu ale houpat, což je co ten problém. Moment, takže taky to asi taky nepůjde, já nevím. Speeder se to jmenuje. Taky bych chtěl jeden speeder, kde se jeden takový dá koupit. A nebože. Jenže já nevím, co mám dělat, to je problém. To nebude dobrý nápad, co? Asi fakt ne, no. Asi ne. Asi ne. Možná jo, jenom jsem to udělal nějak blbě, já nevím. Každopádně, jdeme na to znova. Musím to ještě jednou. Přibližujeme se k tam, ne? Nebo ne? Nebo mi... Aha, ono zapadá dolů. Tak fail. Jo, a teď... Aha, ono to někdo úplně tam, myslím, že jsem toho blíž. Já nevím, co mám dělat. Problémy začínají. Zničíme tam tu. To už jdu dolů. Už jsem sklouznul malem dolů. Nahoru, pojď. Tak. Speeder zničíme zase. Od speeder je down. Moment, já jsem teďka přemýšlel nějak dovnitř. Sem, tak. A tady možná něco to musí provést. Třeba jsem, že tady ten speeder byl dobrý nápad. Já teď chvíli zkusím měřit jenom ty speedry. Teď si prostě zalezu dovnitř. Ale další. Odkud sakra lezou? Ale já nechtěl jsem, já jsem chtěl úplně na vrchní helikopter zas tak. No tak, nechte mě na pokoji. Chci speeder. Proto na ten asi nevyskočím. Můžu to ale zkusit. Třeba to je správný způsob. Už. A teď jo, prostě. Ne. To bylo taky těsný, hodně. Potřebuji taky ten speeder, ne za toho vojáčka, to je ten problém. Aha, no to jinak nejde. No tak nic, no tak bum bum bum. And? No, šel pryč, jo. Neodvážil se se mnou bojovat. Další, jo. Tak tady to vůbec nechápu, proč tady ty speedy vůbec jsou, protože jako je to až moc lehký je zničit. Jsem se na první helikopteru v konvoji, já bych moc rád. Tak bych hrozně rád se tam dostal. Ale... Ty nevím jak. Nahoru. Jestli mám zničit nebo jí? Oni nejde zničit, ale...
Ale no tak, je to už pryč. Já jsem totálně ztracenej. Takže tady už udělám střih a... Já nevím, jestli mám udělat střih a velice se až to vyřeším, nebo já nevím. Prostě blbost, tady zničím jednu prostě tu trysku. A je to prostě celý v koncích. Dobrý, nemám kulomet. Že může burák letět? Nemůže, protože on zbohne prostě celý konec. Prostě end. Já nevím. Vůbec nevím, co mám dělat. Ale vůbec. Prostě tohle to je sebevražda, už jsem zjistil, prostě, že tam nedoskočí vůbec, nemá šanci. Prostě nedoskočí jenom o pár milimetrů. A prostě dál už ne. Nemůžu se tam zachytit. Přichytit pouze tady. Což můžu jít maximálně tak tohle jako. Jo, ty mi toho hodně taky udělají tohle. A na speedrun, to je blbost, to je absolutní kravina, to opravdu asi nepůjde. Prostě. Mně se asi podívám teďko ne na návod, protože já absolutně nemám žádný nápad. A když bychom to tady vyřešili, tak to bychom tady mohli být tak hodně dva dny. A to fakt nechce, abychom tady byli dva dny. Věříte tomu? Já jo. Takže zatím za chvíli. Tak jsem zpátky a už přesně vím, co mám dělat. A teď jsem myslel, že tohle asi nebude poslední part, takže stačí tohoto dát pryč. A pak prostě můžete ovládat. Jo. Pojďte, ne. Prostě jedu, jo. Ale prostě udělám jumpy, jo, prostě. Pik, pin. To prostě asi říká, co máte dělat, jak máte mačka. Já nevím, prostě já jedu prostě, neumím se. Teď už prostě snad můžu tam skočit. Prostě jump. Nice. Takže my tam máme pak ještě před sebou pár věcí. A stupky jsem se asi nespustil. Dobrý, jedem. Jo, prostě tam sám dostat, to vůbec nejde. Prostě leď. Vůbec, prostě já už jsem zase dead. Ale už aspoň vím jak na to. Prostě letíme dolů. A už prostě něco mám dělat. Jo. To úplně prostě zničil ten speeder. Prostě tak tam přiletíme. Jo, a jdeme na to. Jump number one. Jo, tady zničíme ten si ten speeder nejdřív. Na to tam jsou ty speedy, teď už jich je samozřejmě víc, že jo. Nebo zase tak lehký. Jdu na to. Já už jde další. Tak já si tam českým burákem, protože takhle opravdu na to nemám náladu. Jedem. Prostě jim, pém, dead. A druhou, pém, dead. Nahoru, prosím. No, letí nahoru nebo ne, já nevím. Jsem nechtěl. Na jednu stranu pém, na druhou stranu pém. Šel pryč. Mě to vůbec prostě naletí nahoru, ale... Prostě jít nahoru. No, vůbec bém na jednu, další,
nahoře, jak mám zničit jako. Já můžu ještě mířit za letu. Tak bych neměl dost věcí na práci. Protože nemůže prostě nahoru. Jo, tak je prostě, jo, aha, můžu zrychlovat jenom asi. Ještě bych mi se zdolá asi, tam můžu naběhnout. Jo, dobrý. Takhle. Já budu zničit, nevím, řekněte mi to. Asi nezničil, což je dobře. Já tři speedry najednou, prostě super. Super. Dobrý, ještě jsem to stih. Tady přeskáčeme ty helikoptery a ukončíme tady ten part. To možná bude ještě jeden, možná dva, podle toho, jak se to bude. To vůbec nechápu, proč nemůže nic dělat dobrý. A jednu, a na druhou, a prostě leď. No tak pojď, pojď Spencere, jump. Vytrhnout. Slyšel nebo Lodroid, ale můžu kolik tady je. Leď, rychlej, rychlej, rychleji. Co to je za lagu nějak? Dobrý, jsem tam. Loading. Úplně epický ten konec, prostě já to dneska dohraju asi. Že fakt se mi nechce končit, vůbec. Emily. Nathan's had an accident, Mrs. Spencer. Oh my god. You need to come with me. Is he gonna be okay? With your help, he will. How's the arm? Hanging in there. You? I always land on my feet. I'm not sure how many lives I have left after that one. You never should have gotten involved in this. How could I do anything else? Bionics are the reason we can lead normal lives. I thought we could use bionics to solve all the world's problems. But it was all just lies. Bionics are nothing but a weapon to Joe. You can't lose sight of who you are. Well, who are you exactly? What was all that on the oil rig about your wife? When I lost my real arm in combat, that wasn't all I lost. Emily vanished off the goddamn face of the earth. I figured she wanted a normal life, no complications. Not having to take care of me. But that accident made you stronger. You can do things you could Even never- bionics break, Meg. Indeed they do. But the wonderful thing about them is that they can be repaired. I patched you up as best I could, Major Spencer. Who are you? Task? Once upon a time. Now I work for my own reasons. We're not so different, you and I. You're the sniper who tried to kill us on that building. Had I wanted you dead, Lieutenant Magdalene, I assure you, you would have been. Why are you following me? For the moment, my interests coincide with yours. But it seems our little moment has come to an end. Spencer, let's go to the vault. We need to stop Joe. You go ahead. I've got some unfinished business. Dobře, ukonču tento part, hej, pane, to uvidíme se zase někdy.